Vážení přátelé, dámy a pánové, další díl Punclího trosečníka a Vilzna a neřáda. Hele, mám to tady docela pěkně zabydlený, já vás tady vítám, díky za vaši podporu na kanále celkově a přízeň samozřejmě, díky vám a díky vám. Vymyslel jsem nějaké věci, které bych vám chtěl rád ukázat. Za prvý, jak jsem teda přišel do byty a zemřel tady u moždířského stolu, tak jsem si tady samozřejmě nějaký bedínky zase, došel jsem si pro zásoby, byl jsem zase dvakrát v horách a tak dále, málem jsem zase zdechnul a tak dále. Molo, první věc, kterou si určitě vyzkoušíme, pak tady jsem si vozík na klády postavil, protože těch klád jako využívám celkem vela, je tam ta rozštípnutá kláda a všelijaká kláda a masná kláda. No a pak tady ty koželužnický věci, ne, ty jsme vlastně viděli, a pak tady ta pec. A to si spolu samozřejmě vyzkoušíme, protože tam předpokládám, že mi vyskočí nějaký nový recept, takže abyste ho viděli. První věc, co já budu chtít teda udělat, je odpočinout si, nazbíral jsem si samozřejmě nějaký kokosy a tak dále, ale navrhoval bych dojít na klády. Zkusit aspoň těch 6 klád prostě vzít třeba, jestli se mi to teda podaří. Zároveň si postavit to molo a tak, na klády dojdu asi tam na tu stranu, tam jich je víc. Si to nechci krácet u baráku, za prvý jich tu moc nemám a za druhý jich tu moc nemám. Tak co vám tu mám říct. Jdeme na to, zaspíváme si, dám to hezky od ruky. Way, hey, head up, she rises, early in the morning. Shave is a belly with a rusty razor, shave is a belly with a rusty razor, shave is a belly with a rusty razor, early in the morning. Way, hey, head up, she rises, way, hey, head up, she rises, way, hey, head up, she rises. Klády mám, nějaký. Nějaký klády máme, mám. Takže to je dobré. Teď si musím odpočinout, protože jsem naprosto deformoval. A mám 6, takže z toho bych mohl. Takže mým úkolem je vytvořit nějaký ty věci, zkusit ještě něco na tu vodu. Ta voda by mohla být jako největší problém, ale kromě jako lahví, tam nemůžu vyrobit nic, co by mě jako zajímalo. No. Nebo co bych nějak využil. No to je jedno, každopádně. Tohle teď musím sníst, tohle taky. Navrhoval bych ještě ten hadílek tvar, co jsem našel. Uklidit. Knížky jsem nějaký přečet, nebo respektive zatím jednu, ale člověče, dozvěděl jsem se co, něco na léčení, nebo co, trvalo to celý den, horší než lepší pomalu. Jo, tady mám vlastně ještě to dnes, to jsem chtěl uklidit. Datle, jasný, co tohle je najíst, najíst, no měl bych být v pohodě, já si tady to přinesu ještě do ledničky. Mělo by to být, tak nějak vydržet zase. Teď se podíváme, co všechno můžu vytvořit. Jo, takhle, podíváme se nejdřív na tu hlínu. První věci, které tu jsou, které mi dají nějaké nové plánky. Mám tu nějakou řemeslná surovina, proužek jílu a hliněnou cihlu. Tak já zkusím umístit tohle, dáme si práce. Štír tady doma, si děláš srandu, ne? Bastard. Já vím, jsem nerozdělal oheň, protože je den a nemám tolik dřeva. A tak štír se hodí potom na masti. Dobře, pokračujeme v té práci té cihličky. Znamená, mám cihlu. Teď. Když tady dám palivo, třeba těch 8 hodin, trout, zapálit. Tak, a co to umí? Vyberte plán, přidat. A já bych sem chtěl hledat všechno. Ale tady na to potřebuju ty, jo, to jsem vyzkoumal teda špatnou věc, tak já chci ten proužek. Hlínu ještě mám. Tak, odemčeno. 5 nových plánů dokonce, no prosím. A teď, když tady přidám tohle, tak si z toho udělám hliněná forma na kuše? Co to je pro boha, ale chci to. 51 minut, jo, 50 minut. OK. Takže jsme se vyrobili první věc, která nevím na co je, ale vyrobili se mi tady nové plánky, hele. Sušená káva, zrna, pečené maso v hlíně. Dřevěná lopata, to všechno umím, vím, to si nechám. Ježíš, špírko a inkoust. Chemický pracovní stůl, mapování, jaj, vysokou účinnost, no jo, to je na mapování, ty brdě. A tak tam bych celkem stačil by jenom uhlík a vejce bych nějaký ještě sehnal, to by asi neměl být problém. Měl by dojít taky na ten luk, ten bambus, ale pak, mapovací věž, ale tady jsem si vytvořil, nebo tady, ještě nemám tohle,
Nicméně to bych mě nějak netrápilo. Co mě ale trápí? Přenosný maják, nic už tu. Potřebuju ty sady nástrojů, taky sekáčky, tohle to. Zdroje. Přenosné lůžko. Hele, tady bambusová baňka. Lehká norma na přenášení tekutiny, objem 15 jednotek. Což je to samý jako ta kokosová, ale tak počkej, já zkusím tu bambusovou, to mám rákost, to mám všecko. Vyrobit, tak. To jsem vyrobil baňku, ale... Upustit, přesunout. Prázdné, 0 z 15. Nástroj, třída, flaška, no a do toho můžu dát... Když třeba dám do toho tu kokosovou vodu. Takhle s dovolením... S dovolením vemu trochem kokosové vody. Pomohlo to k něčemu, nebo že bych to nějak naplnil, upustit, rozebírat zpět. Já se to upustil, to nechci. To musím potom nabrat třeba z té fontány, no. Jak jsem byl v těch horách. Asi vím, samotný to nenaberu, ani se tím nemůžu vybavit. Můžu to tak snad přesunout, ale... Vyberte úložiště k výměně, no, je mi to jasný. Je mi to jasný. No to je jedno, tohle já si vemu. Tady ty jílový materiály, ty já vyhodím tady do té bedny. Řekněme hliněná cihla, cajk. Tohle teda vyrábět umím. Tohle sem hodím taky. Ze štíra, počkej, já udělám oheň. Potřebuji nějaký ty... Klacky. Dobrá, tak co dál, tak potřebuju se naučit. Nebo potřebuji si už konečně vyrobit ten luk. To si všechno vemu sebou. A ten dok jsem vlastně říkal, že chci ještě... Jasný. Tu hornec můžu. Přeba se nám nelze použít kuchaně, lze vyrobit z hliněných pol... Jasný. Police, ty bude podlaha. Zeď. No, skoro víceméně jako všechno, nebo všechno, co bych si vysnil a představoval. No, půjdu teda do toho bambusového tohohle z toho. Takže vem bambusový ten. Hodinka, cajk, ale co třeba na luk a všechno mám. Práce. Tak, slabý luk. To je škoda, že je slabý, no to se nedá nic dělat. Kostěné šípy a obsidiánové šípy 6. To můžu mít ještě takhle ty kostěný asi, to víš. To víš, a který bych ještě mohl vyrobit, aby jsem jich měl co nejvíc a co jsou lacní. Což ten obsidian já asi naštěstí jako seženu. Ty kamenný, dřevěný ne, kostěný. Já dám ještě ty obsidiány jedny. Ten obsidian pro mě není zas tak těžký schánět. Mám jich 9 celkově, ukáž, jak se střílí tady lukem. Dobrý, to bych mohl něco už zasáhnout. No, to bychom se jako docela polepšili, si myslím. Teď, co já potřebuji? Potřebuji postavit ten dok. Dok chci postavit z důvodu, protože podle mě by to mělo, nebo aspoň tam psalo, že by to mělo urychlit to rychlé cestování. Urychlit cestování. No zkrátka, rozumíme si. Znamená, já to teda postavím, ale potřebuji na to ty opravárenský nástroje, sady. Nebo jak se to nazývá. Takže by bylo dobrý k tomu postavit nějaký něco zkrátka, aby jsem jako nějaký molo. Takže počkej, já mám nějakou vizi. No, to by teoreticky... Ještě teda jedno bych dal. Myslím si, že to je přesně to, co jsem chtěl. Teď bych dal ten dok. Který tu samozřejmě není. Nevadí. Nevadí. Tak to asi takhle nechám, no, abych to asi jako nejradši otočil, už jenom kvůli tomu, že ty lodě se musí vázat tady, že jo? Takže to musí být otočený. Takže to 100% otočím. Musí to být teda takhle, OK. Takže ono, jo, jde to. Haha. Perfektní. Umístěte zdroje. Hodina 20. Tak, získané body přežití, aktuální počet postavte rok na ostrově, naděje splněn. No vidíš. Dok, interakce. Upgrade na vylepšený dok. Vylepšená sada nástrojů pro stavitele.
Má střechu, zvyšuje rychlost. No protože tady já když dám Stand War, nebo když takhle kouknu na mapu, vidíš, tak mám rychlé cestování, takže mám cestovní bod. Ty si teoreticky odsaď, nebo hned přijedu sem asi, něco takového v tom duchu. Počkej, asi dám takhle převzít kormidlo. Dvok helévko, tu víš. A tak to je bomba. No, paráda. Takže to funguje velice dobře. Velice dobře. Takže máme své parkoviště vlastní. A ještě to můžeme vylepšit. No, vylepšit to můžu snadno, protože sadu na opravu teď tu přece mám. Vylepšená sada nástrojů pro stavitele. A co jsem to... Jo, to je na opravu lodí. No, opravit loď bych potřeboval. Ale chci si vyrobit svůj vlastní... No, to mohlo by ještě dál. To mohlo, ale hej. Rozhodně příjemnější. No říkám, teď bych vyrazil, už bych se jako připravil na tu cestu. Definitivně. Ještě bych dám, jestli tady jsem něco se jako ne to, nebo co? Co? Sloty, aha, hotovo, vzít. Jasný, odemčenový plán. Hliněná forma, no to mě zajímá, ta hliněná forma na kušilka v ty plány. Primitivní kovárna, jo, jaj. Hele, já na ní všechno mám, kromě... Slouží k výrobě neduchých předmětů z mědi, no jo. No jo, jako spotřeba se, tak tu měď musíme, no musíme prostě na ten ostrov. Dneska chtě nechtě. To bylo to babouška, nebo to problíklo jenom. Tak, mám všechno připravený, děj se vůle boží. Vyrážím, ale nemá to smysl protahovat, já vím, že ještě nemám teda na full ty jídla, ale to vyřešíme už tady společně. Na molu, ještě jsem doběh pro ty kokosy, obil jsem to všechno, co se dalo, ale jak říkám, ten ostrov se to nezdá, když to fakt vidíš pravidelně, ono tu úplně není jako moc z čeho brát, jo. Takže já mám samozřejmě nějaký kokosy tu mám tu i tady hlensto, takže já si z toho hned udělám rovnou nějaký plány, protože samozřejmě jsem na tom špatně, logicky. Ještě jsem si chtěl vlastně opravit tu loď a ještě tady asi odpočinout, ale udělám to asi jenom takhle, kolik je hodin, špatný čas a já pojedu za tmy. Takhle se najíme a tady si udělám ještě plán takhle dvou kokosových, ať mám trošku něco na žízeň, hele mám všechno. Ježiš, dvojka žaludek, jo. Co jsem sněl, to je z těch červů, do prčic práce to je. Ježiš, žaludek, šup. Boha. No nic. Částečně zatažené, no cíl je jasný. Vyspat se. Jídlo pití, tak počkej, jídlo pití. Pití si zajistím. A jídlo v podstatě taky, vezmu si ty kokosy. Tyhle čerstvoučky. Dám si ještě tady červa. Doufám, že se teda hned mi z toho... Co to bylo? Doufám, že jenom vlna. Jaj. Jistak, měl bych být v cajku. Chci trošku ještě odpočinu. Cesta byla docela dlouhá. Takže si dáme full životy, takže spát až do full. Úplně čerpaný zmizel. No já teda poplu samozřejmě na ten měděný ostrov, asi tam, kde jsem měl podle mě i tu bejsku. A odsaď bych normálně pokračoval, počkejte ten měděný vlastně, já už koukám, jo, takže jdu dobře. Tady bych normálně přistál a tam to chci pěkně prozkoumat, jak jsme tam měli ty věci. Tam byly ty, a tu španělskou vesnici hlavně musím najít. Vypadá i skoro jinak ten ostrov. Hele, výhoda je, že jsem tu zasvětla, teď se akorát rozednívá. Mám veškerý náboj, mám plno energie. Takže na tom ani v podstatě být nemůžu, akorát teď napadlo nemám uhlíky na kartografování. Ale tak tady už jsem jednou ten strom udělal. Teoreticky nemusím kartografovat úplně jakože. Špatný by to nebylo, ale myslím si, že to přežijem i bez toho. Jo, tady jsem nekotvil, ne? To jo. To je čo toto? Jo, to je želva. Boha. Ne, nebo jsem tu kotvil, já už nevím taky sám. A bych řekl, že tady ani ne, člověče, nevím. No. Pointa je taková, jsem teď myslím na tom správném místě, jo. Ne, já byl níž, já byl tady, já jsem kotvil lesně, já byl trošku níž. Ale to vůbec nevadí. Tohle pozbírám. Hele,
Pojedu ten standardní režim. Pojď, tak si vyzkouším aspoň. Trefil jsem ho, ne, bastarda. Víš, kamaráde. To půjde, s tímhle to půjde. Kostci hned vemu, i ten tuk. Jsem od krve, ale... Tady jsem někde ještě myslnul ten šíp, no. A to nevadí, to nevadí. Takhle bych si to jako dokázal představit. Kokso. No těch tu je. Mrtvý budu já za chvíli, jestli si jako začnu něco dělat. Zmetci jedni, ale těch tu je. Šup, z toho je ta kůže, tyjo, těch kůže jsou taky docela vzácný. Nemám potřebnou trvanlivost nástroje, to brzo. Tak to oprav. Kost už máš. Docela, jakoby návštěva dobrá na ostrov, ne takhle na první den. 6 šípů, no. Tady jsem střílel po jednom. Tam bohužel... Bych taky něco na toho jaguára si rád nechal a hlavně se zase musím léčit, takže... Celkem kruté přistání, jako. Tak už sem dám, tuk taky. Vemu si sebou teda jeden kokos, kdyby náhodou. Kosti. Dobrý, hele, tak to bych mohl. Pak bych mohl tady vykopat ty mravence a to si samozřejmě chci nechat na odchod. 3 leguány jsem porazil. A můj cíl je teď se samozřejmě dostat k... Pokud možno k té mědi, no tam teda sice si myslím, že ten jaguár, au, ale... Teoreticky... Proč by ne? Tak já si jemu spíš takhle šíp, abych neplýtval ty luky moc. Tak a ty... Jo, to byla vlastně... Aha, já jsem přistál, já jsem tady takhle to obcházel. To jich tam bylo tolik teď, to je divný stejně. Tady bude pavouk, že jo, logicky, ale tady už jsem si pročesal cestu, takže doufám, že přesně. A tak pro jistotu ještě. A tady hlavně je štír, že jo, někde. Pavouk bestiálního typu. Už drhá. No a já bych to tady chtěl jako fakt pořádně prolutit, no tak kromě toho, že tady vím, že je ten ananas, který si určitě vemu. Tak by tady mělo být spousta jako nějakých... Opunci, to ani nevím, že jsem to tu... No je fakt, že já jsem tu předtím běhal vždycky, že jo? Jak smysl zbavený. No, ananas tu furt mám. Takže ten cykl nevememe. Přehrát, no hned je tu líbě vidět, čověče. A do prčic. No ty já si vemu, ale... Myslím, že po mě půjdou, nepůjdou, ne? Ah, no to je želvica. Tak počkej, že tady je co? Dračí ovoce? Živá voda, ale člověče, to by se mi moc hodilo. Primitivní lůžko, speciální objekt. Snílé potraviny, už se mi tady z toho staly nějaký, hej. Akorát to docela zajímavé, bojím se to nějakého pavouka. Co? Kde? Tak pojď. Teď jsem ho trefil škaredě, ale. Tak pojď. Ha, což myslíš, kamaráde? Že si tady spolu budeme hrát? Určitě ne. Tak, tady jsem tady. Co ta želvica? Tak se můžu proklestit, ne? Kde mám ten luk na trojice? Ne, na dvojice, jo. Klacky mám, takže pohodička.
Tak kam jsem se tady jako by dostal? Tady jsou dva ananasy, tady je cesta k tomu stromu, ale u kterého jsem teda musel být, když to mám zmapovaný. Jo, tady jsem byl, no, tady by měl být ten Jaguar. Ale já jsem chtěl spíš na druhou stranu jít, jako by nikam, ale to nevadí. Kdo po mě zase jde pro... Aha. Ty si chceš taky hrát, to snad ne. Člověk zdrhá furt. No tam měl být tam nějaký Jaguar, no ale... Že jo, tímhle směrem. Já jsem pak na to koukal, tam jsem vlastně našel... Tam byla ta hrobka. Tak, tady by to někde mělo být, hora osudu. Ale měl by tady být taky... nějaký ten štít. Už ho slyším, krázla. Kde? Tady dostal krásnou kapitán. Tak pojď si pro další. Nezdrhej. Je srap. No ale ten Jaguar, tam se obávám, že tam to bude trošku horší. Ten Jaguar mě zabije hned. To tady to je už tak, já jsem si měl vytvořit nový a ne ho furt opravovat. Loví mě zvíře. Ale... se nevypotřebuje, podívej se, jsem jednou, co už mám. Už to mám v pytli. Si budu se ve finále vyrobit. No ale to ten Jaguar. Počkej, se dá takhle projít tady, aha. To se dá projít takhle. Tady je to slepý v podstatě, tady je ta živá voda, tegu. Tu španělskou vesnici najít. Ale já tuším. Nebyla ta živá voda druhá, to bylo někde. Někde tady. Tady někde by měla být ta vesnica. Kde tady bude? No to je jedno, teď nás čeká tady vražda, smrt a bití. Já beru šípy, luk a šípy. Pořezaný nejsem, životy si nějak nepřidám na důno. Ale z toho Jaguara mám fakt vítr. Ale kromě toho, že tady je ta ruda... Jadávý úlomek, no těch už mám tolik, že získané body přežití, kost. Ježiš, to ticho zlovisný, pěkn. No škoda, tam nevyskočil to. Tamhle je ta měď a tamhle je Jaguar. Zrá? Hustý. Využij toho neřáde, dělej! Vem všechno. Nedostatečná, tak neber všechno, tak vem jenom... Ty kokso. Ale jsem přetížený, počkej. Šup. 36,4, to už stačí. A zdrhej. Jo, Weiss. A pak, že prý po mně nepůjde. Teď jí dostal, ale já ještě větší. Ten je hodně ostrý, jako. Ten je hodně ostrý. Škoda, ale to je ovšem veliká škoda, protože... Ty brdo, to by se mi hodilo tak to měť. Ten čeká, že se vrátí bastard. Ale rychlej, se nedá tím, než zaměří tím šípem. Co
tam je blbý to, že já víc nevemu. Než dvě, tři, já jsem sám o sobě jaký docela přetížený. Což nechápu, nebo chápu, ale... Zbytečně moc věcí tahám ty klacky, ale to je stejně, no což to je... To je když plívne. Co mám tak těžkýho sakra? No ty oštěpy, šípy, no. Lékárničky, kraviny, kokosy. Teď ten jaguár. Říkám, tam bylo dobrý z té střechy. Kokso. To bylo úplně nejvíc. Že to je schválně udělané, abych se tam nedostal. Zkusím to udělat jako předtím, akorát zdrhnu rychlejc, no. Je to nějaký zajímavý předmět, taky mimo jiné asi ne. Aloe, tam měď, silná větev. Hele, a zdrhej. Nezdrh. A nic jo. To je bastard. On se možná bojí té skály, je to možné. Co na té skále? Kde je bastard tamhle? Možná nejde schválně na tutu, že jo? Tak já to zkusím a uteču, ale... Pojď, neřádej, teď nebo nikdy. Dělej, to dáš, run, Forester, run! Na střechu bych mohl. Tady po mně nepůjde, hele, já si myslím, že to jsem udělal dobře, jdeme. To bylo super, tyjo, pozbíral bych ještě nějaký věci, co tady jsou jakože navíc, do bedny a rychle zpátky, ještě najít tu španělskou vesnici a byl bych vysmátej, jak... Ještě neříkej hop, mám, doufám, tři mědi mám. Tak, mám to v cajku, mám. No takže navrhu teď dát si tady plány. Nedobit kokosy, projít ostrov, najít třeba hlínu ještě, to je hlínu taky budu potřebovat. Hlíny budu potřebovat relativně dost. Takže bych našel hlínu. Což je zde. Samozřejmě brouky taky. Aj, 23%, co to je, tma? Hlíny není už tma, ne? Blázni. Tak, to zase musím samozřejmě vyložit. Energie hned zase rázem došla. Ach, melouny. Teda melouny, já jsem... Melouny, prej. Kokosí. To je ten nástroj, to je vražda. Nebo je lepší se fakt vyrobit nějaký...
Ten kamenej zase. Já nemám šutr do prčic práce, no tak já ho opravím, no. 17 minut jedna kost a budu rád, že sklidím ty meflouny. Ale sklidil. Tak tu aloe jsem tu posledně taky asi, ne, tu mám ještě. Jsem nevyužil, tam počkej, já musím vzít ten předně, to potom dopadne jako posledně. Jaj. Neútoč hlavně, no, prosím tě. A obrázek zobrazuje primitivní tkalcovský stav a mistra tkalce, který vyrábí látku. Vypadá to, že jako surovin používá červené řasy. No vidíš. Červené řasy jsem někde tady, tady musíme taky na červený řasy, musím se do té vody podívat, ale tady je. Prastará tabulka s kresbami na mořském dně. Rostou dva druhy řas a korály. Mohu je zkusit hledat pod vodou u velkých skal. Aha, nový cíl mořské zdroje. No to jako je to třeba, no. Semínka dýňová. No to je v pořádku naprosto. Ale zajímavý předmět jsem teda sebral. OK, OK. Placky. Já bych zkusil ještě jako najít tu španělskou vesnici, to... To by mi jako udělalo radost, ale... V těch se stíši tady jsou zase. Na strom, na strom! Ty orly jsou taky agresivní, dostáme něco bylo, tamhle je ten posed. Tady jsem přece minule hledal tu živou vodu. Tamhle jsou ty schody. Kde jsi? Dobrá, dobrý. Oni nejsou evidentně jako útoční, pokud počkejte, mě zajímá ten posed. Tady odsaď se mohl zakreslit mapu, no ale... Tak pojď. Tak dělej. Bastarde. Pojme 40 kapalin, vidíš, ale co s tím? Už je prázdná. To bude ta španělská prd. No, když tady má hnízdo. Ale tamhle taky něco je. Jauajs, ty bastard jeden. Vidíš? Ježiši. Kriste. Ale tady bude ta vesnice. To si piš. Mám tábor. Přesně, prohlí kapitánu stan. OK, to bude asi ono. Vezmi si deník. The storm took the lives of many members of the San Cristobal crew, including the captain. But the ship reached the final destination of the expedition. Instead of the island, the sailors found an impassable chain of rocks and dangerous currents. They called it the Bimini Belt. After unsuccessful attempts to pass the Bimini Belt, the ship was badly damaged and in need of urgent repairs. First Mate Fernan, who had become the new leader, decided to stop near one of the large islands. Fernan organized the construction of a temporary camp there in order to find resources to repair the San Cristobal,
as well as to search for other survivors who could be on the islands nearby. A few days later, the survivors arrived themselves. Juan Ponce de Leon was accompanied by sailors from the Santa Maria. Once again, the commander encouraged his comrades in the success of the expedition. During the assembly, Fernan showed pieces of copper ore that had been found on the island. If enough copper could be found, it would be possible to repair the San Cristobal and continue the expedition. The crew decided to go in search of copper ore deposits. The next morning, Fernan Delgado and Juan Ponce de Leon, as the most experienced explorers, left the camp. Jaj, asi vyhrali Jaguar. To je ta pointa. Dejme Ponce de Leon, tak to asi, když jsme dorazili k tomuto velkému ostrovu, tak to asi Pilo říká, že po cestě s tím si... Přímo prostě nevím, že se udělá několik různých... Myslím, že prostě takové... OK, vezmi si zápisník s mapou. Taky beru. Jaj, mapa měděného ostrova. Tato mapa ukazuje polohu dolů na měděnou rudu, ke kterému punc a to jsem našel. Aha, tam byl Jaguar, jsem předběh příběh, tyjo. Ale to mi vůbec nevadí. Tak, demontáž, tohle to, takže všecko. Prohledat kopec? Prohledat kopec? Jakože tam nahoru má mít? Ukaž, tady ještě svítí spoustu jako deníčku a takový ty, abych nerad něco jako mysnul. Kniha o praní, takže i prát budu umět, to je báječné. To je lucerna, tu vzít nemůžu, to je velká škoda. Ouhle, stůl. Abych se nerad zaplet, tamhle dračí ovoce, houba. Ty, oni tady měli dřevarský ten borcíl. I sušák, ale tu tady měli výbavičku. Hromada šrotů, tu jsou látky, ale... Tak no to... Ty koksos nechřestíš? No on mě kousne a... Jako vážně? A to jsem o něm věděl dávno. Taky dobrý. Tady nahoru mám prejít, no jasný. Přečti si vzkaz, co je tohle? Potřebný předměděný ingot, jaj. Přečti si vzkaz, potřebujete mě pírko a inkoust. Sakra práce, vzkaz si mám přečíst. Nový cíl sleduj Ponchoa Leona, Ponchoa vzkaz o pátracích výpravách. Náš astronom a navigátor Diego Núñez se vydá na ostrov se souřadnicemi blablabla. Se nabídl, že proskoumá ostrov za neustálou mlhou. Náš alchemista, přírodovědec. No takže mi to jasný, budu se ke Guárovi. Najdi mi jeden důl podle mapy, už jsem ho našel. Cíl kapitánů v tábor. No tady něco potřebuji měděný ingot, no to je blbý. A potřebuji se taky najíst. Napít. No pro vás to končí, protože teď už to nemá smysl, já to tady maximálně můžu jako by... Ta on jde dolů, já myslel, že fuj, že uskáče. A neříkám, že tady přistáli, jak kde pro boha přistáli, když... A to je jedno. A na mapě se nacházím. Není to tu zakreslený, člověče. Takže pro mě je to tak, že se teď musím vrátit domů. Vytvořit nějaký věci s tím jedí zase, že ho pokraftit. Odevzdat. Kreslící uhlík, že bych mohl mapovat v podstatě, ale to nechci. No a zkusit si vytvořit nové věci. A taky mě zajímají ty nové řasy podmorský život. Příští epizodu bychom mohli dát třeba doma vyrábět věci a proskoumat tu loď Santa Maria, to, nebo tu ne Santa Maria, tu jsme proskoumali, ale tu ztroskotanou. Co je tam u nás, jak se jí bojím, že jsou ty žraloci. Ty červený řasy mě totiž zajímaly. Takže já jdu domů a uvidíme se příště. Ale díky, že jste tady zase byli, že jste pomohli pokračovat tady v příběhu. No uvidíme teda dál, no, tak máme dneska jako úspěch celkem. Samozřejmě byla tam smrt, jasný, ale máme to. Máme měď a máme hlínu. Takže ještě jednou díky za váš čas a mějte se.